Dámy a pánové, vážení přítomní, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozdravil na této minikonferenci o Pavlu Tigridovi a abych vyslovil svou radost z toho, že v Ostravě bude mít pomník. A samozřejmě, že oceňuji i to, že na ten pomník byly ve veřejné sbírce sebrány peníze. Já si myslím skutečně, že Pavel Tigrid byl jednou z takových konstant našeho duchovního a politického života posledních desetiletí. Dokonce bych řekl, že Pavel Tigrid byl jako trošku jako Jekyll a Hyde. On měl dvě tváře. Jedna tvář byla tato nejdůležitější, nespochybnitelná autorita. Tato po dlouhá desetiletí je v exilu působící jakási křižovatka nejrozmanitějších proudů, myšlenek a jako takový, že byl jednou z důležitých a svým způsobem autoritativních osobností českého a československého politického života. To je jedna tvář. A druhá tvář je tak, jak jsme ho, to, co jsme viděli my, kteří jsme ho osobně znali. Byl to velmi zdvořilý, milý, ba řekl bych téměř plachý člověk. A trošku se nechtělo člověku věřit, že tento plachý, zdvořilý muž, který neměl rád konfrontace, že byl zároveň onou vele důležitou autoritou, která má své nezastupitelné místo v našich moderních dějinách. Jestli ten, kdo na tomto stoku stál dříve, byl jakýmsi symbolem či stělesněním zla, pak Pavel Tigrid byl jeho pravým antipódem. On byl ten, který vlastně nám všem dával naději, který zprostředkovával jakýsi trvalý rozhovor svobodomyslných lidí o stavu této země a o její budoucnosti. Přeji vašim jednáním úspěch.